Dobré odpoledne, dámy a pánové, pane předsedající. Dovolte mi, abych vás seznámila s hornickou faleristikou ve sbírkách Ostravského muzea. Mnozí z vás znáte hornickou faleristiku přímo ze svých hrudí, protože jste byli vyznamenáni nebo máte na uniformách odznaky různé. Ostravské muzeum je příspěvkovou organizací statutárního města Ostravy. Patří mezi středně velká městská muzea a společensko-vědními i přírodovědními sbírkami. Součástí tohoto sbírkového fondu je i faleristický soubor, což znamená řády, vyznamenání, medaile, plakety, odznaky a přívěsky. K listopadu 2013 čítal tento faleristický soubor 215 evidenčních čísel, z toho s hornickou tematikou je jich 97, to znamená 189 předmětů. Faleristický soubor býval v Ostravském muzeu opomíjen, protože odborné literatury s jejíž pomocí by se daly určovat a popisovat tyto předměty bylo málo, no a byla také těžko přístupná. V dnešní době se situace postupně mění k lepšímu, také díky například internetu, na kterém se dá nalézt množství informací i s různými souvislostmi z jiných zdrojů těžko dostupnými. Hornickou tematiku nalezneme ve faleristickém souboru Ostravského muzea na 189 předmětech, z toho 17 medailích, 4 plaketách a 168 odznacích. Nejstarší z tohoto souboru je oboustranná čtvercová plaketa inventární číslo NA91, kterou jste již měli možnost vidět tady na obrázku, s nástavbou na zavěšení. Byla vyrobena firmou Georga Weinbacha ve Wiesbadenu v Německu, zřejmě v letech 1888 až 1889 z Mosazy. Délka stran je 30 mm. Na averzu, čili přední straně, je ve vegetabilním a geometrickém orámování osmiřádkový německý nápis majuskulní latinkou. Soll das Werk der Meister Loben, doch der Segen kommt von oben. Jsou to verše z básně Friedricha Schillera Píseň o zvonu. Ve volném překladu mistruli má vzejít sláva, leč jen nebe požehnává. Na reverzu zadní straně je německý nápis s majuskulní latinkou Glück auf, čili v podstatě zdařbuch. Ve vegetabilním a geometrickém orámování jsou dvě dubové ratolesti svázané mašlí do neuzavřeného věnce. Uprostřed je hornický otevřený olejový kahán zavěšený na překřížené mlátku s želízkem. Bohužel zde chybí další nápis, který by objasňoval, k jaké události byla tato plaketa vyrobena. Druhým nejstarším předmětem z faleristického souboru Ostravského muzea s hornickou tematikou a zároveň největším, co se týká rozměru, je jednostranná obdélná plaketa inventární číslo 20632/2, která byla vyrobena roku 1912 podle návrhu rodáka z moravského Šternberka, sochaře a medailéra Hanse Schäffera, narozeného 1875, který po první světové válce odešel do amerického Chicaga a zde jeho stopy mizí. Jedná se o bronzovou plaketu o rozměrech 80 x 100 mm, připevněnou na mramorové destičce. Plaketa upomíná na všeobecný hornický sněm ve Vídni, který se konal ve dne 16. až 20. září 1912. Na bronzové plaketě jsou tři skupiny horníků. Skupina tří horníků v popředí jde vpravo s nářadím přehozeným přes ramena, dva drží v levé ruce kahan, skupiny po obou stranách jsou dvoučlenné. Vlevo pracující horníci v dole se zbíječkou, vpravo se špičáky. Vlevo nahoře je nad překříženým látkem s želízkem dvouřádkový německý nápis s majuskulní latinkou Allgemeiner Bergmannstag. Vpravo nahoře je taktéž nad překříženým látkem s želízkem dvouřádkový německý nápis s majuskulní latinkou Wien 1912 16. až 20. september. Zbývající medaile, plakety a odznaky pocházejí až z druhé poloviny 20. století. Tady vidíte vlastně většinu našeho faleristického souboru. K nejmladším patří smaltovaný odznak z obecného kovu ve tvaru štítu se zapichovací jehlou z 90. let 20. století
a zlatým nápisem majuskulní latinkou po obvodu Hornické muzeum OKD Ostrava. Štít je dělený s horním polem zeleným, dolním černým, přes obě pole je položen překřížený zlatý mátek s želiskem. Medaile, plakety i odznaky z tohoto souboru jsou vyrobeny z kovu, ať již z obecného, ostříbřeného, bronzu, mosazy, tombaku, což je slitina mědi a zinku s vyšším obsahem mědi, než je tomu například u mosazy, hliníku, či stříbrně a zlatě eroxovaného hliníku. Dvě medaile jsou z umělé hmoty. Značených firmou výrobce nebo autora návrhu je pouze 32 kusů. Z toho 12 kusů je ze slovenské mincovny Kremnice, 7 kusů z firmy Znak Praha, 4 kusy z bývalé firmy Franta Aniš a spol. A po jednom kusu z polské Menica Państwowa ve Varšavě. Pak je tady polská Med R7, což se mi nepodařilo určit, odkud to je, německá firma Georga Bajenbacha z Wiesbadenu a slovenská firma Kovoznak Optima Hrádok. Jako autoři návrhu jsou uvedeni na 4 kusech Jiří Jaška, sochař, narozený roku 1906 ve Vídni, zemřel roku 1982 v Uherském Hradišti, kde působil. Na 3 kusech Bohumil Jahoda, ten se narodil roku 1910 v Bystřici pod Hostýnem, zemřel roku 1969 ve Zlíně. A také sochař a medailér Vladislav Gajda, ostravský rodák, zemřel. Narodil se v roce 1925, zemřel v roku 2010. Vlastislav Housa, žil v letech 1932 až 2004. Jaroslav Palavský, ten se narodil v roku 1915. A Andrej Petr, ten žil v letech 1912 až 2003. Jindřich Piško, narodil se v roku 1930. A Hans Schäfer, ten se narodil v roku 1875. Do sbírkového fondu Ostravského muzea se tyto předměty dostávaly postupně po celou dobu existence muzea. Některé byly zakoupeny z obchodu se starožitnostmi nebo od soukromníků. Dvě velké akvizice nákupu od soukromé osoby byly v roce 2001 a 2009. Jiné medaile nebo oznaky darovali občané anebo pracovníci muzea. Hornické motivy, které se nacházejí na těchto předmětech, můžeme rozdělit do 17 skupin. Zcela osamoceně stojí smaltovaný odznak inventáru číslo NA99 se zkratkou PZO, připraven ke zdravotnické obraně. Ve tvaru štítu se zapichovací jehlou. Ve vnitřním bílém štítu je červený helvetský kříž, na okrajích reliéfně dvě libové větévky a dva obrané klasy. Na horním okraji nápis majuskulní latinkou PZO. Tento odznak získal báňský záchranář složením zdravotnické zkoušky, teoretické i praktické. Samozřejmě ho získali nejenom báňští záchranáři, ale získávali ho v podstatě všichni, kteří složili tuto zkoušku. PZO bylo v 50. letech 20. století součástí Československého červeného kříže. Na 96 medailích, plaketách a odznacích se nachází pouze jediný hornický motiv. Dva motivy se nacházejí na 66 předmětech, 3 motivy na 23 předmětech, 4 motivy na 3 předmětech a 5 motivů na jednom předmětu. Nejčastěji se objevuje těžní věž, ta celkem v 90 případech, na 4 medailích a 86 odznacích. Někdy je velmi schematicky znázorněná, například je znáte v logu OKD, nebo naopak realisticky stvárněná. Například na pamětní medaili k ukončení těžby na dolu Evžen v roce 1971. Méně často se objevuje překřížený mátek s želízkem, celkem 72 případech, na 6 medailích, jedné plaketě a 65 odznacích. Dále co do četnosti následují hornické barvy černá se zelenou, které se společně vyskytují na 67 odznacích, a hornický kahan, ať už olejový, karbidový, benzinový nebo elektrický, který je na 14 předmětech, z toho na 6 medailích, 2 plaketách a 6 odznacích. Je zajímavé, že hornické kahany jsou kromě dvou případů realisticky provedeny. Pouze na
knižích inventární číslo NA70 a NA74 jsou velmi schematicky naznačeny. Dále následuje 14 předmětů s reliefem hrubých budov a těžních věží, který je mnohem kvalitněji zpracován na medailích než samozřejmě na odznacích, kde to i vzhledem ke způsobu práce samozřejmě nebylo možné. Méně časté, 8 případů, je vyobrazení části důlního kombajnu, takového toho kola, ano, to znáte moc dobře. Také v 8 případech je vyobrazení horníka nebo horníku, na 6 medailích, jedné plaketě a jednom odznaku. Hornického nářadí, jako je třeba zbíječka, to jsou 4 vyobrazení, a nebo vyobrazení špičáku, také 4x vyobrazení. Hornická sekera, ta je vyobrazena na jedné medaili. Na dvou odznacích se vyskytuje permoník a dvakrát i reliéf důlních budov na jedné medaili a jednom odznaku. Jednou se objevuje na odznaku báňský záchranář, i kousky uhlí a na medaili důlní kombajn i důlní vozíky. Ve 22 případech je na předmětu pouze nápis, který odkazuje na jeho hornický původ. Specifickým problémem, se kterým se při identifikaci písmové části faleristické symboliky setkáváme, jsou zkratky. Tehdejším zadavatelům výroby se zdály běžné. Dnes by i úzký okruh báňských odborníků, pamětníků musel vzpomínat, co vlastně vyjadřují. Například pod zkratkou ČOSP-HGP se skrývá Český odborový svaz pracovníků hornictví, geologii a plynárenství, který existoval pouze v letech 1968 až 1970. Nebo zkrátka KVTVS, ta znamenala v letech 1952 až 1956 Krajský výbor pro tělesnou výchovu a sport. Pokud jde o původce, na něž medaile, plakety i odznaky odkazují, je faleristický soubor s hornickou tematikou v Ostravském muzeu neúplný. Vždyť bylo ctí každého dolu, důlního podniku nebo závodu pyšnit se vlastním odznakem. Nejpočetněji je zastoupen důl Antonín Zápotocký v Orlové Lazích a následují důl ČSA v Karviné, důl Vítězný únor v Ostravě Přívoze, důl Dukla v Havířově Dolní Suché, důl Prezident Gottwald, celá společnost Ostravsko-Karvinské doly, důl Jan Šverma v Ostravě Mariánských horách, důl Julius Fučík v Petřvaldu, důl Hlubina v Ostravě, důl Ostrava, důl Rudý Říjen v Ostravě Hrušově, důl ČSM ve Stonavě, důl Doubrava v Doubravě, důl Staříš ve Staříši, důl Eržen v Petřvaldu, důl Paskov, důl 1. máj v Karviné, důl Sucha v Havířově Dolní Suché, důl 9. květen ve Stonavě a polský důl kopalně Marcel v Bradlinu. Z netěžebních organizací se podařilo získat předměty odkazující na Vysokou školu báňskou v Ostravě, která je zastoupena nejpočetněji, a dále na báňské záchranáře. Výstavbu ostravsko-karvinských dolů Český odborový svaz pracovníků v hornictví, geologii a plynárenství, báňské strojírny Pastr, odborový svaz zaměstnanců hornictví a energetiky, OSZE, revoluční odborové hnutí, ostravsko-karvinské koksovny, koksovnu Karolina v Ostravě, ostravsko-karvinský revír, rekultivace nebo správa sídlišť, národní podnik Baťa, který organizoval na Ostravsko uhelné brigády, a slovenskou výstavbu uhelných a lignitových baní v Horíči. Ostravské muzeum není faleristický soubor s hornickými motivy početně bohatý, jeho většina pochází z druhé poloviny 20. století, kdy se na velké množství medailí a odznaků objevují samozřejmě komunistické symboly, pěticípá hvězda a sep s kladivem. Ovšem mezi lacinou hromadnou produkcí se zde nalézají vzácné a zajímavé předměty, které vypovídají o bohaté hornické historii našeho regionu. Děkuji vám za pozornost.